Ale takže dneska sám si ukážu Minecraft svět. Takže koba. Taková. Metaly. A dneska si ukážu, jak stáhnout Minecraft. Jestli chcete, napište do komentáře, že chcete, jak stáhnout Minecraft. A sem, tady budeme měli být 100 lajků. Měl úplně všechny věci. Spadnu. A bude tam bářden. Takže mám všechny věci, které se tam nemůžu. Takže, vidíte, tady to už mám. Tady to chvilku trvalo. Pořád ještě ve zadu mi chybí. No, ještě ve zadu mi chybí. Komu se mluví tady to, ale ne, já se chtěl. Tady ve zadu mi chybí. Takže... Zavřem. Více. Takže chápete, taková... Tady nějaké to věci. Šálit. Balkón. Svícení, zasínání. To je samý. Koupelna. Prostě chápete. Gauč. Televize. Jo. Tady mám ještě nějaký vajíčko. Asi chcete dávat misky. Jídlo nemám. Jo, a ukážu vám ještě místnost. Tak jsem to zakval. Tady mám věci. Ještě mi trvalo, když jsem to musel všechno udělat. Hodně trvalo. Jo, nejlepší věc, co to je. Čekaj pse, tak ať ještě dám. To se smět, to to nebudem dělat. Nejlepší věc. Perfekt. Záchod. Tam tady, na sebe. Takové, to stačí. A to se dalo nejet. Budete mi to štěstí. Mám nějakou věc. Tady vykadím, ale kospa se mi hodí. To psa. Mám dělám. Ale teď to se, kde jsem všechno... Tady to jsem si nevzal, prostě jsem nalákal, potřebuje. No. Malý vesmírčení, takže pouštím k sobě. Chápete? Ano, žádná. Ano, no. Věda extrema. No. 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 Tady mám ukážu třeba záchod, tady mají a postel. Tak všechno mají. Jo. A tady neposlouchají. Tak jdem. To bylo první video všechno. Dejte do komentáře, chci být 5
komentář, prostě jmenuje se do toho sama ruka nebo ne. A ukážu vám, jak stáhnout Java edice. Je to úplně lehký. Nemusíte si do ničeho přihlašovat. Do ničeho. Takže ahoj.